Brácho, řeknu ti jeden příběh, který se mi nedávno stal, když jsem vlezl na RedTube, chci říct YouTube, jednou. Poslouchej ty sračko. Jednou jsem šel na YouTube podívat se, co je novýho v trendech. Zajdu tam a tam vidím video od nějakých lollipops. Myslel jsem si, že natáčej unboxing na lízátka. Lízátka. Nakonec jsem ale zjistil, že to jsou jen 4 stvoření, co mají na hlavě paruku a vypadají jak kondomový skytosky. Koukl jsem se na pár jejich videí a málem mi z nich vytekl gel z mozku. Ale furt jsem měl málo, tak jsem těch videí zkoukl 5 a měl jsem pocit, jako kdyby mi někdo nasral lízatka do hlavy. Na jejich videích nebylo nic zajímavého, jen jezdili po tobogánu jak marty po banánu. Po zhlédnutí všech videí Lollipops jsem dostal lízatkový halucinace, z péra mi začala růst lízátka, v hlavě mi začal skákat jednorožec, s ušími tekla paštika a z nosu jsem sral duhu. Musel jsem jít k duhologovi. Od té doby jsem si řekl, že už nikdy nebudu chodit na YouTube, to radši budu žrát hovna z okapu.